neziskovky. Krásný dobrý večer, je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představíme spolek Amaria, ten pomáhá lidem na útěku a se mnou ve studiu sedí paní Jana Koželská. Hezký večer. Dobrý večer. Pojďme pěkně od začátku, představte nám prosím váš spolek Amaria. Dobrý večer, jsme dobrovolnická organizace, založená tady nedávno a jezdíme do nejčastěji, nebo do, teď jsou mě dva výjezdy do balkánských zemí, do uprchlických táborů, kam vozíme hmotnou pomoc. Jak to probíhá? Já jsem koukala na Facebooku, vy se teďka někam chystáte nově akorát. Určitě chystáme se zase na Balkán, vzhledem k tomu, že je teda zima a probíhá to tak, že organizujeme sbírku hmotných věcí, které nám teda dávají dárci. Jsou to kojenecké potřeby, jsou to tyto teplé oblečení, spací pytle, to je nejžádanější komodita. A tyhle věci teda shromáždíme a vezeme to autem do uprchlického tábora, kde to distribuujeme. Bývá to tak, aby to bylo dosažitelné, autem. Takže na ty místa jezdíte autem? Ano, ano. Dodávkou nebo osobním autem? Zatím osobním autem, záleží asi na objemu toho, co jsme schopni shromáždit. Ideální do budoucna by pro nás časem bylo samozřejmě jet třeba dodávkou, ale i takhle tu pomoc, víme, co máme vybírat, tak tu pomoc ti lidé vítají a je to tak, že teda jedeme častěji a je to osobním autem i podle toho, co teda vybereme a jaký to má objem, tak podle toho je potom frekvence toho výjezdu. Podle čeho si ty tábory vybíráte, kam jezdíte pomáhat? Naše předsedkyně Lada Šmídová studuje sociální práci a má za sebou teda v předchozí době i výjezdy tedy jako fyzická osoba. A má teda zkušenosti, takže je ve spojení s některými lidmi, kteří jsou v těch táborech dlouhodobě. Tam ten pobyt může být třeba i 2-3 roky. A ví teda, jakým způsobem se tam dostat, protože ty tábory se teda můžou i jako přesouvat. A jde o akutnost situace taky. Někde jsou třeba, když víme, že tam je teda příliv lidí, kteří se tam dostali jako ve zvýšeném počtu do toho tábora, tak to jsou lidi, kteří jsou oblečeni tak, jak třeba odešli z domova. A pak je tam teda zásobování vodou a potravinami a tak dále. A to je třeba podle sezóny. Takže vybere se to tak, že v případě, že se nám podaří shromáždit třeba kojenecké potřeby, tak se zaměříme na tábor, kde jsou matky s dětmi. Pak jsou tábory, kde jsou třeba samostatně muži, ale i pro ně samozřejmě máme, nebo ta hmotná sbírka není selektivní, takže tam potom, pokud máme oblečení pro muže, tak se vypravíme tam. Kdy poprvé jste byli v uprchlickém táboře? Naše předsedkyně, to je několik let dozadu, nemůžu teda nebo nevím mluvit za ní, bude to podle mýho tak 4 roky, co se tímhle zabývá a za náš spolek je to dozadu asi tak 2 měsíce, kdy teda předtím jsme vůbec se věnovali jako administrativní části, tak aby jsme se mohli připravit na fungování tedy jako koordinovaně ve víc osobách. Vy sama jste byla v uprchlickém táboře? Čekala jsem tuhle otázku, nemám na to odvahu. To utrpení, tak jak ho vnímám teda prostřednictvím své blízké kamarádky Lady, prostě bych to nezvládla. Jste aspoň přibližně schopná popsat, jak to v těch táborech vypadá, jak tam ty lidé žijí? Jednoznačně ano, to je důvod, proč jsem se stala členem spolku. Jsem předsedou dozorčí rady nebo dozorčího orgánu a vypadá to tak, že ti lidé, kteří do toho tábora přijdou, tak jsou asi tak, jako kdyby teď k nám dorazil nějaký problém, chvilku nás trápil a nebylo to tak, že bychom si mohli balit věci, které by jsme potřebovali třeba na další sezónu nebo na povětrnostní podmínky, jídlo a tak dále. Já to teda popíšu možná chronologicky, tak jak to s těma lidma vypadá. Je tam problém nejenom to,
dostat se, dejme tomu, většinou ty lidi odcházejí teda z důvodu politické perzekuce nebo z důvodu, že je v jejich zemi válka a není ten problém dostat se tam, kam oni si představují, to znamená do bezpečí, tak to je jako začátek, ale potom oni třeba dorazí a jsou vybavení, dejme tomu, to jsou takové ty reakce některých lidí, kteří nejsou nakloněni uprchlické vině nebo mají negativní názor na tohle, tak si představují uprchlíka s iPhonem ve značkovém oblečení. Tak když tihle lidé přijdou, tak se jim taky dost často stane, že vynaloží teda veškeré prostředky na to, aby se dostali na pobřeží, kde je potom, dejme tomu, mám teda tak, jak jsem to zprostředkovaně získala ty informace a viděla jsem fotky, že jim třeba někdo i záměrně, někteří lidé, kteří je potkají, rozbíjí třeba mobil nebo jim i seberou oblečení. To bylo pro mě teda tak alarmující, že jsem si řekla, zapojím se víc. Čím to je, že ta nenávist těm uprchlíkům je takhle velká? Je to jejich vlastní, ti lidé, kteří se takhle projevují, tak je to jejich vlastní pocit ohrožení. Ten uprchlík pro ně představuje jejich vlastní osobnostní deficit. My se s tím teda potkáváme, tak jak zatím jsme teda v začátku, tak vystupujeme na Facebooku, kde teda se snažíme koordinovat tu hmotnou sbírku. A tam to vidíme potom některé ty reakce a vyplývá to z toho, prostě tam jsou to ty odložené osobnostní deficity, traumata, problémy. Vážně i u vás na Facebooku se setkáváte s negativními reakcemi? Řekla bych, že ta negativní publicita tvoří, dejme tomu, třetinu toho, co se tam stane. Některé komentáře, pokud vidím, že je to proti, už vyloženě proti zákonu, nebo že tam nenajdu na tom vlákno, kde bych mohla komunikovat, tak potom třeba se snažím stranou. Ale ty lidi většinou, když na to reagují, tak je zajímavé, že oni sami to třeba smažou. Když tam potom přijde nějaká argumentace, kde oni píší, třeba byl jsem v Chorvatsku, byl jsem v Bosně, viděl jsem uprchlický tábor, váleli se všude perfektně oblečení, tak já se zeptám, jak vypadá perfektně oblečený člověk a tak dále. A teď to je vidět, že ten člověk tam samozřejmě nikdy nebyl, ale je to prostě forma silného projevu. No, takhle. Tak jo, děkuju moc. Posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme spolek Amária. Ten pomáhá lidem na útěku, tak poslouchejte s námi. Neziskovky. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme spolek Amaria. Ten pomáhá lidem na útěku. Ještě jednou vítám u mě ve studiu paní Janu Koželskou. Hezký večer. Dobrý večer. Pojďme k tomu, jak často vyjíždíte pomáhat lidem do táborů. Vzhledem k tomu, že teda teď se změnilo ten podzim, zima bývají náročnější, tak teď to bude, chystáme výjezd, bude to do týdne a ty předchozí to bylo v krátkém rozptylu, protože tak, jak ty věci dostaneme, tak vzhledem k tomu teda, že naše předsedkyně tam tráví třeba na tom výjezdu více času, 5 dní s těma lidma mluví, tak má opravdu jako i fyzické nutkání to tam dopravit tak, aby těm lidem třeba nebylo zima, nebo aby ty děti dostali vysokokalorické potraviny a nebylo to tam teda z těch věcí, které tam mají, protože opravdu ty podmínky jsou hrozný. Na našem Facebooku a Maria se můžete podívat i na to, jak to tam vypadá. Vy jste teď o tom mluvila, že vaše předsedkyně tam je třeba 5 dní. Ano. Kde tam třeba spí, co tam jí, nebo jak tam funguje? Někdy je to tak, že i teda po cestě, nebo tam přespí v autě, hledá si ubytování. Myslím si, že naše výhoda jsou nízké transakční náklady, kdy opravdu teda ví, že ty prostředky použijeme především na to, že by se tam třeba v místě dokoupilo to, co je potřeba, protože některé věci jsou
třeba objemnější a těžší, takže radši vezeme to, co třeba se tam dá koupit za drahu, jako použitej spacák a tak dále. Dáváme do toho i třeba peníze. Já teda osobně dělám výtvarnou tvorbu, kterou potom prodávám a ten výnos z toho teda věnuju na tenhle ten účel. Kde potom vím, že prostě za každou korunu se tam dají koupit věci, které mě by třeba nenapadlo, že můžou pomoct tolika lidem. A dá se říct, že potom při té fyzické distribuci se zase zjistí to, co je potřeba, tak jak má teda naše předsedkyně Lada Šmídová s tím hodně zkušeností, tak ví, že ty lidi si vyloženě i řeknou a řekla bych, že asi jako jedna z nejdojemnějších věcí během toho výjezdu je, když ty lidi řeknou, potřebujeme, a teď to jsou věci jako rychlovarná konvice nebo pánev a potom to dostanou, protože opravdu tam třeba není nikdo ani v okolí toho tábora, kde se dívají na ty uprchlíky skrz prsty, tak prostě není nikdo, kdo by jim to dodal. Dojemný je teda taky to, když dárci, a tak jak si myslím, že tím, že jsme teda v začátku a jsme malá organizace, vidí, že dají třeba dětskou věc a ty rodiče si to odpovědně prohlíží, tak jak je tam ta distribuce fyzicky, když já to vidím teda na fotkách a potom teda s Ladou, když o tom probíráme, protože si teda pomáháme i, nebo snažím se pomáhat po té vnitřní stránce, když ty zážitky se tam teď přiveze a ví, že to jsou lidi, kteří jsou opravdu v nouzi a ty matky opravdu tu věc, která je, tak přenechají někomu, kdo je třeba ještě víc potřebný a tak dále. Chodí tam lidi v tomhle z tom počasí, klimaticky je to zhruba stejně v té Bosně, tak chodí tam lidi v pantoflích a když potom ten dárce vidí, že ten člověk dostal třeba boty, který konkrétně on vyřadil, tak mi to připadá jako docela silný moment. To mě taky, jenom jak o tom vyprávíte. Napadá mě ještě jedna otázka, ta by asi byla spíš na paní Ladu, ale třeba budete schopná mi odpovědět. Já kdybych jela do takového místa a viděla bych ty lidi v té nouzi, měla bych tendenci tam zůstat a pomáhat jim a neopustit je. Protože přece jenom za 5 dní si člověk k ním vytvoří nějakou vazbu, nějaký cit. A ta představa toho, že pak musí jako odjet a nechat je tam, i když se tam třeba za čas vrátím jim znova pomoct. Já jsem slyšela od Lady jednu takovou formulaci, že na soucit musí být odvaha a zároveň, že ten odstup je nutný, protože v momentě, kdy jí to psychicky rozloží, je to teda odolný člověk, který čelí různým hejtům a tak dále, jak je v té branži už teda jako deal, původně teda jako fyzická osoba, tak ten odstup prostě má a tak, jak, aby jim mohla pomoct a dejme tomu přivíst ty věci, nebo zároveň tady víc teda svůj občanský život, do kterého patří i teda studium sociální práce na evangelické, na husické teologické fakultě, tak i vzhledem k tomuhle je potřeba, aby teda měla nějakou rovnováhu a zároveň tady dělala to zázemí, pomáhá s tím teda dalších 7 lidí, s tím, že je to i po té administrativní stránce a tak dále. A i když je třeba ta hmotná sbírka, tak se to tady třídí, pere se to, snažíme se, aby ty dary, ty hmotné dary byly teda eticky tak přijatelné, že je teda, aby to bylo v nějakém stavu vypraní, rozstřídění a tak dále. Protože třeba i ty tábory, kam se to vozí, tak ten výjezd vypadá tak, že jde za muži, potom za dětmi těch lidí, kteří se na ní obracejí nebo kteří si proto přijdou. Tak samozřejmě jsou to různý stupně, kdy někdo, kdo je tam jako dlouho, tak už jí zná z dřívějška a ta vazba tam je. A za jednu z nejtěžších věcí, kterou bych řekla, že teda zažila, nebo tak, jak to vnímáme, je, když tam někdo umře a je to člověk, kterýho ona fyzicky znala a ten člověk umře třeba kvůli tomu, že je tam chlad. Jenom prostě proto, že neměl to oblečení. Je to silný. Děkuju. Kde všude v Česku vám lidé mohou věci přinést? Máme teda kolegyni, která je z Karlových Varů a studuje v Olomouci, takže tam může třeba pokrýt tyhle dva konce republiky a pak je teda Praha. A můžete si, když si nás najde dárce na Facebooku, tak potom lze teda se s náma spojit a zařídit individuální předání, jde o to, kolik toho to je a co to je. Děkuju. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme spolek Amária. Ten pomáhá lidem na útěku. V poslední části si probereme další 2 výjezdy, tak zůstaňte s námi.
neziskovky. Posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídáme o spolku Amaria. Ten dělá úžasnou věc, a to, že pomáhá lidem na útěku. A se mnou ve studiu sedí paní Jana Koželská. Naposledy ještě jednou hezký večer. Dobrý večer, zdravím. Pojďme k tomu. Vy se chystáte i do tábora Vučiak. Pojďte nám o tom něco chvilku povídat. To je tábor, kde jsou teda převážně muži. A tak jako pěkně, já teda mám tendenci hodně asi reagovat na to, na tu negativní stránku, tak řekla bych, nebo častá otázka, proč jim nepomůžou místní, tak je to proto, že tam teda byla taky válka, není to tak dlouho a ty lidi sice mají soucit, ale je tam teda taky bída. A vzdálenost od toho tábora, kde by si ty lidi mohli nějak dopomoct, může být třeba 10 kilometrů. A tam je teda tábor, kde je situace, tak jak jsem to viděla podle fotek a odhledy teda děsivá, není tam dost vody, ty lidi nejsou oblečení, opět to jídlo, očekává se, že tu zimu, že tam prostě můžou být oběti na životech. Děkuju. Pojďme teďka k tomu, kdyby nás poslouchal někdo, kdo by vám chtěl jakýmkoliv způsobem pomoci, tak jaké ty způsoby jsou? Takže je to teda především, tak je to dosažitelný asi pro každýho, kdo má doma, dejme tomu spacáky, sezónní oblečení a taky třeba obvazový materiál, dezinfekce. Ty lidi, když dorazejí, tak jsou potom útěku dost často pochroumaný a ten útěk probíhá fyzicky, takže oni potřebují opravdu i třeba zdravotní ošetření, aby to tam bylo k dispozici. Další možnost, a to sbíráme, pokud tenhle nebo příští výjezd je do tábora, kde jsou zase děti, tak to je samostatná kapitola a tam je to teda nejčastěji kojenecká výživa, pleny, dětské oblečení, ale tady teda v tom táboře Vučiak je to teda pro muže, takže takhle jako ohledně toho oblečení, vysokokalorické potraviny, málo objemný, jo, dejme tomu, dobrý jsou takový ty vysokokalorické tyčinky třeba, vlastně ty potraviny taky, aby to mělo smysl, tak kalorické potraviny. No. Ještě další, co mě teda napadlo, a to je takový náš jako sen nebo vize, roste objem dárců hmotné pomoci a tak, aby ten do budoucna ty výjezdy měly smysl, tak budeme teda buď z našich nákladů, nebo ideálně tak, že bychom někoho třeba potkali, kdo by měl zájem pomáhat a měl by třeba dodávku, tak to by bylo taky dobrý, když by byl někdo ochotný tam teda s náma jet, nebo víceméně teda sladou. Případně nějaká velká štědrá firma, která prodává auta. To je náš sen taky. Zeptám se, jak těžké je vlastně sehnat tu pomoc pro spolek, jako jste vy, protože vy jste sama na začátku říkala, že se potýkáte s tou agresí a nenávistí. Jsou lidé vám ochotní pomáhat, nebo je to spíše v tom, že vlastně přátel Dá se říct, ano, je to tak půl na půl. Je tam ta síť přátel, tam jde potom o tu hmotnou pomoc, pak teda finance na tu cestu, na výjezd, případně když je tam něco koupit, tak říkám, já teda tvořím tu a teda z té zdobnosti dál teda dodávám do toho prostředky, eventuálně je to z rodin. Po novém roce bychom rádi zřídili transparentní účet, na který budeme teda pořádat i finanční sbírku, kde bude teda vidět, jakým způsobem budeme nakládat s těmi penězi. Budeme usilovat taky o granty, připravujeme se na to po té administrativní stránce. Máme v našem spolku i studenta práv a tak dále a ti mladí lidé teda se připravují na to, aby jsme to administrativně zvládli a mohli se třeba profesionalizovat i tak, že budeme jezdit vlastním autem nebo tu aktivitu rozvineme do většího rozměru. Ale ten model zůstává nízké náklady a srdce. Nízké náklady znamená to, že to všichni děláte v rámci dobrovolnictví, samozřejmě, že za to neberete žádné... Do posud naprosto a s tím, že teda ty peníze do toho spíš teda dáme. A je to tak, že tam máme teda většina členů jsou studenti. Dá se říct, že je to opravdu na té osobní referenci, kdy vidíme, že ta bída tam prostě je a ty lidi jsou v téhle situaci a je to, ještě bych upozornila, dejme tomu 12 kilometrů od našich domovů a je to humanitární katastrofa.
Řekněte mi, zeptám se na osobní věc, jak to vnímají vaši blízcí, že děláte takovouhle práci, protože je to nebezpečný. Nebo z jejich pohledu by se mohlo zdát, že to je nebezpečný. Vydáváte se na dlouhou cestu, už jenom ta cesta náročná. Jak se s tím perou, s tím, že děláte takovouhle sice krásnou, ale trošku nebezpečnou věc? Myslím si, že předsedkyně má statečné rodiče. Místo předsedkyně Petra Čermáková, to je teda mladá slečna, která brzy začne jezdit s ní. Je to to samé, je to o osobním nasazení. Já tím, že teda podnikám, tak jsem, než jsem do toho vstoupila, tak se mě teda Lada zeptala, jestli mi vadí negativní reakce. Setkala jsem se s tím, že mi prostě blízký příbuzný řekl, smaž to z toho Facebooku, co byl než s těma uprchlíkama a tak dále, ale tam si myslím, že je to o tom, že právě by člověk asi neměl ustupovat a měl by nejenom zůstat člověkem, ale udělat to, na co má. Děkuju. Pojďme teďka k tomu, kde posluchači seženou informace o vás. Facebook. Máme Facebook, tam jsme spolek Amaria, pak máme stránky www.amaria.cz a já tak, jak pracuju s tou výtvarnou tvorbou, tak jsem na Facebooku jako Zdobnost a veškerý výnos z prodeje mých předmětů jde opět teda na výjezdy a na hmotnou pomoc. Super, děkuju. Čas se blíží ke konci. Řekněte mi, ptám se každého svého hosta je něco, na co jsem se nezeptala a co byste chtěla říct? Chtěla bych teda poděkovat slečně Petře Čermákové, Renatě Dračkové a Martinu Švecovi. To jsou namátkou lidé, kteří s náma pracují a opravdu do toho dávají hodně. A dál bych teda chtěla říct, že v případě, že se rozhodnete pomoct prostřednictvím naší organizace, tak to bude pomoc, která bude cílená a nepřijde kapka na zmar. Já s dovolením za vás poděkuju paní Lidě Šmídové, protože si to určitě zaslouží za to, jakou bohulibou práci dělá. Je statečná, moc ji ode mě pozdravujte. Děkuju, že jste přijala pozvání do našeho studia. Doufám, že tu nejste naposledy, protože vaše povídání bylo opravdu velmi zajímavé. Ne sice moc veselé, ale zajímavé. Takže doufám, že se tady neslyšíme naposledy. Děkuji. Ráda jsem přišla. Naschledanou. Naslyšenou. Milí posluchači, hlavním posláním Letokruhu je podpora dobrovolnických aktivit, a to nejen v seniorském věku. Jak těžké je dneska sehnat dobrovolníka? Mají současní seniori chuť vůbec do života? To se dozvíte 18. listopadu v příští pondělí v pořadu Neziskovky. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.